Tak, kluci. V sobotu startuje soutěž také pro U19. Nastoupíme na palubovce Kutné Hory. Co čekat? Tak já bych čekal celkem takovou basketbalovou bídu, jelikož je to náš první zápas a ty se nám nikdy nějak moc nevedou. Ale jelikož Kutná Hora není zase tak nějak moc silná, tak si myslím, že máme na to, že jo? No, určitě to. A každopádně tam můžeme přijet naší zónu, jelikož mají malou a bídnou halu. A chci vás pozvat i na nedělní odvetu v 1 hodinu. 1 hodinu od 1 hodiny a hlavně přijďte, máme nový hráče, 17, tam taky budou hrát nějaký hráči a uvidíte nový akce, třeba jako Austinovi Danky. To ne, ale uvidíte hlavně nový systémy útoku a určitě je na co se dívat. Jo, dobře, díky.